No, přicházíme na psí plážičku. Dneska je na pořadu dne potápěč Barunka. Tak pojď, myšáku. Šnorchluje i bez šnorchlu. Není všichni žádný kamínek, viď? To je dobrá. A už máme první kořist. Uložíme kamínek a jdeme znova. To je fakt dobrá. No ho pak nakmáte nohama. No jasně no, a pak si ho vytáhneme. To je hodně živel. A další do sbírky. Položit na hromádku. Tak pojď, Baru, pojď ještě, pojď. Pojď, další kamínek. Kde pak je? Kde pak ho máš? Je tam, Baruško. To není možný, ale máš tady lupiče na kamínkách. Pozor, další lov. To nebude ten závěr. No a tímto náš seriál ukončujeme. To byla Baruška, náš snorklista. Baru, pojď.